Rizal is a highly original, brilliant mathematical mind. Patří k těm několika málo matematikům ve světě, kteří velmi výrazně přispívají k posunutí hranic poznání. Profesor Feyerizel pracuje v oboru matematického modelování mechaniky tekutin. Professor Feyerizel has through his career made very, very important to this important field. Mnohé matematické modely, které byly sestaveny už hodně dávno, ku příkladu modely mechaniky tekutin, popsané takzvanými Navier-Stokesovými rovnicemi. Řešitelnosti Navier-Stokesovy rovnic je zařazen mezi takzvané problémy milénia. To znamená mezi nejtěžší problémy, které před současnou matematikou stojí. Then this is the field to which Professor Feyerizel has made very important contributions. Professor Feyerizel has written 3 books and over 230 research papers which have been very, very influential. Vytvořil matematickou teorii řešitelnosti systému rovnic popisující termodynamiku stlačitelných tekutin, které popisují jevy obsahující jak mechanické jevy, tak tepelné jevy a které přitom zachovávají energii. V tom jeho jedinečnost ve světovém měřítku. Professor Feyerizel's research results represent the groundbreaking achievement of very important contribution mathematics and are a lasting monument of the inner workings of a brilliant, highly original mathematical mind. Profesor Feyerizel nikdy nedělal ve kvalitě své práce žádné kompromisy. O tom svědčí mimo jiné udělení takzvaného pokročilého grantu Evropské výzkumné rady ERC. Není mnoho českých vědců, jejichž výjimečnost ve světovém měřítku byla tímto způsobem potvrzena. Professor Feyerizel is an absolutely amazing mathematician.